Vážení rodiče, děti a přátelé školy, rádi bychom vás opět po roce u nás uvítali a měli po vás pár informací pro dnešní představení. Letos naše škola získala dvě významné ocenění. Dostali jsme ocenění jako škola etická a škola zdravá. Obě tato ocenění jsme získali jako jediná škola na okrese Lumny, tak bychom se vám rádi pochlubili. Celá naše letošní činnost směřovala k těmto dvěma oceněním a vrcholem nebo vyvrcholením naší letošní činnosti je právě dnešní muzikál, který se jmenuje Život je dar. Tento muzikál režíruje paní Zdeňka Jelinská, učitelka z druhého stupně, a za první stupeň paní Miloška Špeciánová. Zpívají, hrají a tančí děti naší školy. Po skončení muzikálu se nerozprchněte, protože proběhne ještě losování s losovatelných stupenek a máme pro vás připraveno překvapení. Mám pro vás jednu prosbu. Za prvé, jestli byste mohli ty děti udržet z pódia, mohlo by dojít k úrazu. To je vše, děkuji moc krát, přeji vám příjemnou zábavu, doufám, že se budete dobře bavit. Děje? Já jsem přišla do školy, zatímco tu sedíte vy a tančíte tu vy. Já jdu do školy a slyším Davida, že by znova Spartakiáda. Počkejte chvíli, buďte sticha, nezdá se vám, tady někdo dýchá. Honem holky, pojďte sem! Tamhle někdo spí? Třeba za chvíli se probudí. Ty, pořád nic, no to je zlý. Možná nám někdo napoví? Kdo by to tak mohl být? Já už vím. Leží tady líně, té kyselé hlíně. Barvu mají oranžovou a jsou to dýně! Spí a stále spí. Dopak je do života probudí. Já vím, život jak zmatený lodivod. Možná básnička by přišla vhodná. Je mezi vámi někdo, kdo básnické má střevo? Ty? No. Vy? Tak fajn. Stop.
podivíně, k dýně by se pěkná dýně. Jednou v máji přitulila a hned z toho svatba byla. Měli 20 dýňátek, 5 jich spalo u vrátek. 14 jich leželo líně na zahrádce v mokré hlíně. A 20. dýň, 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 vylezl si na Petřín. Jdeme? Pořád nic. Děti, zkusíme to jinak. Víte, co je dýně? Netvařte se překvapeně. Dýně není kuželína. Správně, je to zelenina. Už to mám. Už vám to nesu. Sešit z přírodopisu. No doufám, že těm dámám konečně trefíme do vkusu. Počkejte. Já vám teď něco řeknu, třeba. No. Víte, že největší dýně na území České republiky se podařilo vypěstovat v malé vesničce. A to na pozemku tady základní školy v Lenešicích. No. To fakt. No fakt? Ty paru. A teďka se někoho zeptám, ale třeba... No tak... Tak tady třeba, paní. Třeba, víte, jaké účinky má dýně na lidské zdraví? No to jo, tak já vám teďka pořádně přečtu, jaké jo. Dýně se velmi často používá v tradiční asijské medicíně. Její účinky jsou známy v léčení problémů se slzinou, slinivkou břišní a žaludku. Dýně se vyznačuje také obsahem pro vitaminu A a vitaminu B a C. Dále tato dýně obsahuje sacharidy, bílkoviny, vlákninu, hořčík, železo a vápník. Zapomenout nemůžeme ani na zinek, který se nachází v semínkách této rostliny. Tak teďka to snad všichni víte, že jo? No, jsem ráda. No konečně, jsem to ale trdlo, že mě to nenapadlo. Jsou to dýně. Hokkaido! Dýně, dýně, vstávejte, dnes si s námi zahrajte. Jdeme radši kýdej, čekejte. Ah!
zničil a má jen zbytek sil a času míň, než jsem dostal před půl hodinou. Přijdej pátej SOS, ať se ti zítra čím jsem dnes. Zbav mě tíhme, rány ne, co nejdřív. Přijdej pátej, píšu zkaz, dějte, co ztrácím, dej mi čas. Vrdně víru mou, lásku mou, a ty nejdi nic. Zas mi o spánku můžeš krás, jen času svého dej mi čas. Boj časem použím tentokrát, neprohrát. Mý čas, to jsou jen chvilky takové. Se ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ, chci dýchat jako dřív. A čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Přijdej, chvátej SOS, ať jsem ti zítra, čím jsem dnes. Zpat mi tísněme, ztrastíme, co nejdřív. Přijdej, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Dej mi víru mou, lásku mou, a dej víc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého, dej mi čas. Společně můžem tentokrát neprohrát. Až budeš příště v tísni sám, kus času svého. A pomoc poudí zítra tím pečlivě. Životy jsou sásce, smrt už má chuť. Opravdu budou hrát i dnes poctivě, sešli by pohoršen, no tak si buď. Hráči se ukloní, hra může začít, kosti tu skřípají, strašný to zvuk. Jsou tu jen tyhle dva, jen bojí se vkročit. Smrt velmi těší se na možný lup. První karty ukazují svou tvář, mísí se na stole, rychle se množí, oči se lesknou, jen barvy a zář. Co pak je duše, je nějaké zboží. Smrt pro teď vyhrává, úsměv ji sluší, nedlouho trvá to, život teď vede. Člověk se narodil, prohra se ruší, tohle jen koloběh, tak lehce svede. Koloběh života je stále s námi, když někdo umře, jiný se narodí, nejsou to pranic, kde jaké fámy, někomu vadí to, někomu lahodí. Myslíš? Se podívej. Počkej, na konci tebe bude
nebo hvězda, víš? No, máš pravdu. No. Na záhoně nám byla zima a tady zdá se, bude to prima. No, vy se podívej, jakým jsme vyrostli kraji. Jakou krásnou školu tady mají. Hm? Není to ta vaše? A jak jmenuje se? Sršovenešice! Věru, škola pěkná jest. Doufáme, že děláte jí dobrou čest. A? Jste paní Svěrku, že? Hala, chodil jsi rád do školy? Jo, rád? A ty kolegyně chodila ráda do školy, co? No, jo. Hlavně, když nebyly úkoly, že jo? A, to jo. Ale a co potom ty se zkoušel? To doma pěkně polelo. Co se třese? No, bojím se, bojím, víš. To mě tak pálil ten zadek, kde jsem nestačila utíkat, víš. I v té zemi naší plesní, úrodní tomu humusu, víš. Ale ti, dáte všichni přísloví. No? První slůvko napoví. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Jo, jo. Ten, kdo v životě se strachy třese, ten se nikam nepohne se výborně. Ha? Však ten, no? Kdo v životě zpívá si, ten zažije legraci. Legraci!
chystá se prej konec světa. Tam taká, mě jen jedna věta napadá. Držte mě! Zachraňte mě! Zachraňte mě, prosím! Panelko, zachraň mě! Já tě znám! Ej, Sevasa! Co to říká? Jumova! Co to je? Jumesava! Neznáte ho? Neznáš ho? Ej, Pečo! Neznáte ho? Maja! Neznáte ho, děti? Juso! Maja! Majo! Majo! Ej, Sevo! Majo! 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 Rozumíte tomu někdo? Rozumíte mu? Ne. Majo! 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 Já to přečtu. Majo! Tahle země Josova byla vaše pícha. Lékem i strdím oplývala. Teď však jen sotva dýchá. To sama asi nečeká. Už ví, že postačí pár století a protkají dálnice. Že skládky plné smetí už zaplavují vesnice. Už ví, že v řekách otrávená voda teče, že ryby sotva dýchají. Před jedy nikdo neuteče. Někdo však doufá přece. Doufá potají. Snad lidem konečně dochází, že to, co teče v řece, to, z čeho sami pochází, se nedá ničit přece. Pomoc si někoho zavolám. Pomůžete mi? Marie, Marie, všechnu špínu umyje. Marie, Marie, všechnu špínu umyje. Marie, Marie, všechnu špínu umyje. Tak čo? Marie? No, seš to ty? No ano. No volal mě někdo. No jasně, že volal. Tak dlouho. Kde se tak touláš, čověče? Uklízím po cestě. Aha. Hele, jsi ta, co uklízí ráda? No jo. Ano. Jo? No, uklízím. I myju ráda. No jo. Jo, ale i třeba tvoje záda. Ještě. Ne, už ne. Ještě, hele, a co třeba zadeček, co? Fuj. A nohy. Jak fuj? Co to je? Já nemám vlohy. Co to je za uklízečku, když mi neutře zadek? Co? No to teda nevím. No tak já vím, zavolám si posilu. No. Tak Valky! Je. Když něco nevím, Valky! Tak si zavolám. Co je, Váňa? Co pak chceš? No volali nám ze školy, protože tam mají mrtvoly. Fuj! Viri, roztočí a bacily. Abychom to umyli. Pravda, škola čistá musí být, jen ten čur bez pokořit. Na podloze
Volej leskne. Kdo souhlasí, ať leskne. Jo, vy máte jedna, výborně, háč. Jenom zpomet. Kde to hlásí ta moje kolegyně? Neviděli jste ji někde? Není zase na tom záhonku? Ne? Ha, kde asi je ta holka jedna? A víte co? Necháme ji tam, jo? A já vás zatím nachytám. Co vy na to? A nebo si s váma zachytám. Co chcete dřív? Nachytám. No dobře, tak vás nachytám. Pane? No, víte, co vznikne, když křížíte krtka se žirafou? No? Krtožiraf, kdo souhlasí? Manželka, já to vím, to je bomba. Je tady někdo, kdo to ví? Tak co? No? Krtek žirafa, co vznikne, když je skřížíte, děti, co? Krtkověž, ježiš, ještě lepší, krtkověž. A Vojta, co říká Vojta? Vrtná věž, no jasně, krtek vrtá a žirafa. Vojtíšku, hop, ale já jsem taková hodná dýně, takže. No a co třeba, poslouchejte dobře, sedí dvě kukačky vedle sebe a jedna druhou nevidí. Kdo je to? Co je to? Oči. Co je to? Oči. Výborně. A jsi tak chytrý. Ha. To jsou děti základní školy Lenešice. Ty jsou chytrý, co? Že jo? Já to pozoruju v té hlíně. Když tam tak jako rosteme kousek, tak si říkám, ale co oni všechno neví, teď já jsem úplně hloupá, blbá dýně skoro, jako fuh. Tak dál. Víte proč? Nemůžeme kočku poslat do vesmíru třeba, Maruško, co? Hm? No, Maruško, jo nevím, Maruška neví. No proč? Říká slečna, že by se udusila, ale víte co? Ona by jim vypila tu mléčnou dráhu, tak tam radši tu kočku neposleme a nepošleme tam ani koně, protože víte, co by udělal kůň? On by jim odtáhl ten, jaký vůz, jaký tam je? Velký vůz, no jasně. Teda, hele, ale jste fakt chytrý, jako, co já s váma budu dělat? Tak víte co? Víte, co se říká? Kdo si hraje, ten nezlobí. A to platí v každém životním období, že? Máte doma talíře? Děti křičí, že mají. Holky, manželky, co vy? Máte doma talíře? Co? Máte! A to takhle už někdy lítali vzduchem? Jo. Ne, ale u nás teď poletí, takže my to rozjedeme a jedem, chytáme! Dva, tři, čtyři, juhu, nahoře, pět, pozor, šest, sedm, osm. A ptáte se, máte-li nám je vrátit? A dýně odpovídá, nech to být. Bílý sníh hory kopce za vás, stopy zahalené tajemství. Království bezhradní stráže, nebezpečné zdá se být. Kolem zní bouře, silný vítr neustál. Zbav se tíže, nebe to ví, že se snažíš dál. Nenech je vést, svou šanci máš, buď jen tou, kterou chtěla by se stát. Odkrytá a bez citu. Nech tu bouři dál zní, ten klad stejně v
sobě nepotlačí. Zvláštní svět se víc dá v dlaní skutečnou malou hrou. A obavy, co mě ovládají, jsou představou jen zlou. Je čas se bát, když vyhrává, potlačím. No, je to dost, prosím tě, kde se zdoulala, holka jedna? Přeskakoval mi hlas. Kde se zdoulala? Kde se ozýváš? No, no co, čůrala jsi? Koukala jsi no, na ryby v řece, nebo co? Ne, čůrala. No, čůrala, čůrala. No, to je ještě dobrý. Horší, kdyby jiná činnost přišla na tě. Ha? Ať už tu ze... A nebo vod na tě. Teď? No, to jo, teda. Hele, no. Kdo je pro to v životě nejdůležitější? To je pro mě v životě nejdůležitější? No. To je přece jasný, ne, že? No teda. Dobe, prachy, ne? To, co je pro vás důležitý? Že se nestydíš. Rodina. Zdraví. Hele, co zase chytrý děti vy, že jo? Až moc. No jo, a víš, to moje míjáví, nulko, oni mají pravdu. Podívej, jaký tady máme krásný rodiny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 milion, jo? Ha? A pro mě taky teda. Rodina, víš? Protože rodina je společnosti, co? Jako my? Plodina. No? Než jak taková rodina vznikne, je na pořadu, co? No to je přece svatba! Ať je nevěsta! Ať je ženík! Thank you.
můj kníž. A ty můj miláčku. Ty moje lápko, já tě tak miluju. To byla svatba, jako zeme. No a to jo, bylo. Ale můžeš mi říct, proč ty nevěsty se pořád dávají v těch bílejch barvách, v těch bílejch šatech, nevíš náhodou? Napadá vás někoho? No, to by mě teda fakt zajímalo. Já? Bílá, no. Bílá, no. A to je dobré. Bílá je barva radosti, barva štěstí, ano. A taková čistá barva, že jo? Hele, a to už potom vím, proč ti chlapi se žení v černý, že jo? No, protože ono ze začátku je to všechno hezký, že jo? No, miláčku, jsem, zlatíčko, pojď, kup si to i tamto, viď, to znáš, že jo? A potom, no, to se nechce přepchat, protože oni vám teď ukážou, jak to vypadá po 10 letech. Tata, je to tady, po 10 letech. To se teda fakt podívejte. Krátka. A teď olympijský borec.
Co? Děti křičí a mají jako smetí. Ježišmarja, a taky snacha tančí podle blacha. No a zeď? Pozor, tchyně, vpravo hled! Tchyně, utíkejte! Utíkejte, tchyně! Tchyně, utíkejte, utíkejte, utíkejte! Už je pryč? Jo? Už je pryč? Už je pryč, ježišmarja. Jsi oddychla teda. Hele, jsi to teda viděla? No? Kde všechny ty sociální dávky končejí. No, jsi to viděla na vlastní oči teď, jo? Jednou si dole, jednou nahoře, život plyne jak voda a smrt je jako moře. Ale chlapečku, to já tady hezky zpíváš, ale pravdu máš. V životě si jednou dole a jednou nahoře. Ti, co jsou nahoře, hrabají a ti, co dole jsou, strádají. A jo, to je pravda. A jo, holá pravda, to tady skoro všichni vědí, jo? He! Život je boji. Boji. O, co to je? Boji, to ale máš špatně napsaný, chlapečku, víš? Jakože život je chlapec? Život je chlapec. Blbost. Blbost. No jo, ale zajímavé téma, kolegyně. Lidská blbost. A vyšpený. Kurňa. Lidská blbost, no jo, lidská blbost je jako koule, sakra, ať už ji položíte kamkoliv a jakkoliv, děti vás to nebaví, nebo co? Baví, to jsem ráda, tak se stejně dříve, či později dát zase, co? Do pohybu, i když ji zastavíte, tak pořád se najde někdo, kdo je loupej. Je to tak? Nic neříkáte? Já vím. A víte proč? Protože v Lenešicích jsou sami chytrý lidi. Já to vím. No. A ještě v Lounech. Ho, tak. Chlapečku, víš co, buď rád, že jsi zatím ještě dítě. Protože v životě čekají takový nástrahy na ty lidi. A i na ty dýně. Někdo nás okope. Někdo nás počúvá, někdo nám bere počárek, víš? Ale horší úplně by bylo, kdyby se z tebe stal třeba bezďák, víš? No bezďák, nevíš, kdo je bezďák? No bezďák, utíkej, utíkej! Mělka mi všechno vzala, i se z toho radovala potvora. Jdeme v můj! Lidi, neviděli jste můj dům, takovej širý, neviděli jste, neviděli, neviděli. Kde domov můj, kde domov můj, kde domov můj? Pořád chodím po pěšinách, vajgly hledám ve skulinách. V popelnici hrabu rád, smrad už je náš kamarád. Pepa? Ty fado. A já jsem bezďák Alkanu. A já jsem bezďák z Alkanu. Na co já nemám to šlohnu? Na co já nemám to šlohnu? Ten, kdo říká, že život je sranda, nepotvrdí vám to naše banda. To, co bylo nejkrásnější, to nám život vzal. Není čas na radosti, musíme jít dál. Že najdu malej byt. Jodr nechal dítě. Otáčí se, z radosti splín si klidně vrhá stín. Sám sebe nepoznávám, dobrovolně se vzdávám, můj přítel strach už troubí na poplach. Člověk, když nachází se,
opět na známém místě. Výchozí bod mu vlastně přijde hod. Stačí tak strašně málo, aby se ukázal. Pro jedno lidí se slunce nerozsvítí. Někdo si najde malé get a tam si budu jen tak žít. Šance dávám i nepatrným zprávám, hledaný klid teď toužím podplatit. Co tentokrát mi chystá osud, já optimista, doufám, že zachytí a mě rozsvítí. Stačí tak strašně málo, aby se ukázalo. Pro jedno víží se slunce nerozsvítí. Někdo si najdu malé get a tam si budu jen tak žít a snít. To je můj utajený svět, jenom se mám tam a svět. A svět. Někdo si najdu malé get a tam si budu jen tak žít. Se zlatou dýní a
pod ním otvírá krám. Holky mu utekly z nejkladních skříní a pak se rozdělili pánu líkám. Koukám, jak ten čas letí, na každým letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět a zpívám si dál. Má tě na volkách, za dlouhých večerů vzpomínám na ní, vzpomínám na ně a říkám si, ať koukám, jak ten čas letí, každý mu letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět a zpívám si dál. I když se holky už nechtějí smát, mně je to lhostejný, já nejsem dnešní, život je první, ale já ho mám rád. Koukám, jak ten čas letí, každý mu letí, tak co bych se bál. Koukám, jak ten čas letí, nechám ho letět. Vaše děti, co? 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 Hej pane, proč ten čas tak letí? Jen věz, budoucnosti dítě, mé neujdeš. Je 1. ledna, začal další rok. A můj malej brácha udělal první krok. Pojď tady, dědo, pojď tady. Tak, ještě. Další rok je zastřih. Hurá! Když sedím ve škole, tak už chci konec. Chci, abych šla domů, zazvonil zvonec. A takhle je to každý den, až do pátku. Ale je to takhle v pořádku? Ne, ne. Dneska je ten den výjimečnější. Jeden matek, řekneš si. Už zase. V hlavě máš zmatek a za pár týdnů tvoje kámoška má svátek a ty máš narozeniny, zase jsi starší. Rád bych ti řekl, že už to nemůže být horší. Dokud jsi mladá, jsi moc ráda, že rosteš. Už mi bude 15. Jsem hrdě, kámošce, řekneš. A pak si hrajete na to, jak jste dospělí a doufáte, že dostanete něco, co jste neměli. A teď máme Valentýna. Všichni jsou šťastní, zamilovaní, usmívaví. Prostě lidi krásní. Slyšíš, dědo, je Valentýn. Pod oknama slyším a za chvilku jsou prázdniny. Já se tak těším. A ještě stihneš Mezinárodní den dětí. Pomalu nám vyprchává úsměv na tváři. Zítra už jdem do školy, už je zase září. A začíná nás dohánět zlo s titulkem stáří. Ve výloze v obchodě už zas bliká mašina. Hej lidi, co blázníte? Vždyť je začátek října.
Teprve včera jsme jedli první jarní ovoce. Tak proč už jsou za týden zase další Vánoce? Lidi, proč ten čas tak letí? Či vypadnu. Půjdu si za... No. Hele, a ti to ani nenapadne, jo? Ne, jdu si zaběhat. Proti ho něco udělat. No, štěstí. A jak tenkrát jezdili děti do školy? Jezdili. Co tě nemá, děvče? Chodili pěšky. Do pěšky? Takový dálky? Či? No to bych se... No. Měli jste aspoň tenkrát dobrý svačiny? Podle vás asi sotva. Mývali kousky.
kousek chleba, buchtu, jablko či hrušku, žádné bagety, lahvičky s pitím, to ani bonbony, sušenky a na tož mobil. To si teda neumím ani představit. Bez mobilu, ani ránu. Bez mezliny. Odpuste nám naše viny. Tenkrát, milá Andulko, bývalo všechno jiné. To byly písničky, to byly pochody. Muzice u nás po stolu, přijde starosta, mouchy do stolu. Přisedne si dá za hrdní hudba, začne hrát a všechno jde tancovat. Jen ty já si nejvíce hledím svoji sklenice. O půlnoci, když má víru, tak tu dokola. Ty vaše háj hopy, starý dědek sotva pochopí. Hip hopy, dědo, hip hop. Co? Hip hop. Hip hop? Hip hop. Hip hop, ne? Ne, hip hop jako hop, jako když stáčeš hop, hip hop. Dobrý, prosím tě. Pouštíme klasiku, máme basy, furt a jednu jakou muziku. Furt ten tempo, analog a digital. Když si šlapou na 108, aby to tam nasekal. V 2013 pouštíme klasiku, naše hlasy, furt jedinečnou liriku. Error, brigada, omega, family, pro všechny, co hiphop pochopili. Bum, bum, hraje se hra o pódium, myslíš, že ten lepí neskrotím? Tak volej šum, jsem originál frér, moje jméno je Pops. Mám toho na jazyku moc, stila mumbu přes noc. Hiphop kouje mi v žilách, je to nemoc. Vyrostal jsem v partě lidí, která žere ho fakt moc. Volej o pomoc, když se ti nelíbí, tak stop. Hej, při z mých beatů, chytaj ho o krok. Omega. To je hiphop. Já ti ukážu, co jsme tancovali my s babkou, jo? Hiphop jste tancovali. Hiphop. Ty jo, dědo. Ty vole. Jestli má cenu vstát. Možná se vám zboří něco, na čem vám moc záleželo. Budete bojovat! Najdete naději a uvěříte v ní, snad ano. Život totiž přináší i nepředvídatelné věci a okolnosti. Možná jsou to zásahy mezi nebem a zemí. Přicházejí tehdy, když už mě ani nedoufáte. Zásahy vyšší moci! Možná prostě nadešel čas, nebo od každého trochu. Zázraky se dějí, když člověk nepřestává bojovat. Ano, je to tak.
nejdůležitější v životě stejně jsme říkali, ne peníze, ne, ale to zdraví, ať už je to zdraví, třeba z posázaví, zdraví z posázaví. A budu asi zdravá, jo, je tam ještě to, no, všechno mi to vypili. A tady ten nepořádek v tom krámě máte teda. Pane vedoucí, si to tady zjednejte, nebo na vás pošlu, víte co, jo? Hygienu na vás pošlu pěkně, protože si tady takový děti budou vystupovat a vy tady budete mít jako, ej, cvinčík. No tak to se teda na to pěkně, co? Hygiena je tady někde? Já už jdu, 112, volám, už do laně. Já už jim dám. A nebo ta Marie? Je tam ta Marie, co tam sedí, uklíří, co? Marie? A to je lesbě, já tě vidím, Marie. Dobrý den. Na co taková fronta? Na pivňáčky. Ty jsou zdravé. Ještě jich mají pět. Moment. Jak se jmenuješ? Tereza. Vedoucí, měj knihu stížností. Kdo? My! A proč? Teď jsou pivňáky. Budou zítra. Zítra je pondělí. A co? Každý den. Jsou blahodárné a věčné, výroky mléčné, to je marné. Jsou blahodárné a věčné, výroky mléčné, to je marné. Jsou blahodárné a věčné, výroky mléčné, to je marné. Jsou blahodárné. Tady tu hrubku. Posázavý podle vzoru stavení, Jouzo. Tak, a na zítřek jim obědám 200 pribiňáků. Jo, život je krásný, že jo? Život je milý. Nutno však časem odvahu mít, překonat krizi, přetrpět chvíli, ve které člověku nechce se žít. Ber ale vše, co ti život dá. Radost i smutek, bolest i lásku. Se dneska oživí zdá, zítra však určitě vymění masku. Život je boj i dar, to na něm je krásné. Bez pádu na zem nemůžeš stát, tak si jen na čele nedělej vrásky. PS, moc tě mám rád, moc tě mám rád, moc tě mám rád, moc tě mám rád. Neváží víc, je to něco jak dech, jak přání na křídlech, je to nemožný cíl, který si vymyslil. Je to jak sen, co ráno rozpustil den, nic jiný dost velký cíl, aby ses nepokusil, volej k nebi přání. Zázrak, kámo, zázrak.
přesnej vrat. Je to úkot moře, je to pramen v moře. Touha je žít, zůstat a neodejít. Touha je padnout a vstát a rány nevnímat. Je to dlouho v srdce, je to poklad v ruce. Jako sluneční svět, úžasná i svěšný zášť, je to jak boží tvář. Je to skrytá síla, je to zlatá žíla. Touha je zázrak, takže přej si co chceš, propouzej sílu. Síl už nepopíteš, touha jsou čáry, hluby duše je máš. Touha je zázrak, já mu zázrak, vždyť už to znáš, touha. Na světě nejsme věčně, život je velký dar! Život je velký dar. Milí rodiče, milí přátelé školy, milé paní učitelky, učitelé, milí žáci, bývalí, současní, muzikál jsme nastudovali nejen pro vás, rodiče a přátelé naší školy, ale hlavně pro tři báječné dámy, které vám přinášely radost po celých 9 let ve všech možných vystoupeních od 1. až do 9. třídy. Prosím proto, roztáhneme náš pomyslný červený koberec slávy a já poprosím, aby naše tři dámy, Daniela, Aneška a Simona, prosím velký potles, protože si to určitě zaslouží, jsou to holky do nepohody, jsou chytrý, jsou báječní, nikdy neskazili žádnou legraci a v tomto roce už nás opouštějí, takže nám to velmi líto. Asi by nebude plakat teď. Ale takový je život. Život je dár, holky půjdou dál. Takže ještě jednou poprosíme velký potles pro naše holky. To jsem já, Halinské. Chtěla bych jí věřit tuto režisérskou knihu. O, děkuji. Potlesk totiž patří pro naše báječné děti, protože jak jste viděli, já si teda s dovolením moc krát děkuji, odložím, ale já vám musím říct, že vaše děti jsou fakt skvělí, protože jsme na muzikálu pracovali skoro půl roku, když nám pršel ten den, kdy se to mělo konat, tak jsme byli tak jakoby zkroušení a jsem ráda, že dneska jsme měli opravdu pěkně, že jsme vám to mohli předvést a doufáme, že se vám to líbilo a doufám, že o tom, že život je dar, vás svými výkony přesvědčili dnešní herci a to jsou Bílí, který představovali život. Poprosím potlesk pro Bílí, jsou to děvčata 6. a 7. třídy. Černí, který nám představují
Jeničky Povítalky. A měli jsme tady i velkou rodinu, 10 dětí, no kdo to má dneska? Ach, jo. Určitě svými pěveckými výkony vás přesvědčili 3 děvčata. Péťa, Adélka a Veronika. A pak tady byl taky Vojtíšek. Máme tady toho Vojtíška, který krásně recitoval Víně. Jsou každá jiná, neboj. A bylo tady divadlo, herci, divadla základní školy na Nešice. Pojďte se všichni ještě jednou ukázat. Jsou to pořád. A divadelní hře, jak ten čas letí, jak ten čas letí. A poděkování patří paní učitelce Miluce Špeciánové, která nastudovala 2 skladby, skladba Krásný úděl a Pribiráci a Svítanče. A paní učitelky, nevím, kde jsou. Snad jsem na někoho nezapomněla a celým muzikálem vás provázely 2 oranžové dýně. Jedna jsem byla já. A moje Dája. Děkuji mnohokrát, děkuji. Takže doufám, že jsme vám udělali. A další kytka, moje sestřička, děkuji ti, děkuji. Krásná, teda já se dneska mám. Děkuji. Děkuji. Tak, paní ředitelka, doufáme, že jsme vám fakt udělali aspoň malinkou radost před začátkem. Teda prázdnin, kdy budete mít volno, nebudeme muset dělat ty svačiny a tak. A my jsme si pro vás ještě připravili to vylosování těch lístečků. Každý z vás, kdo si zakoupil lístek za 50 korun, mimochodem vřele děkujeme celé obecenstvo, že jste přispěli na naše kostýmy a na naše propriety do muzikálu. Takže poprosíme a přistoupíme teď za chviličku k losování, ale teď ještě předávám slovo paní ředitelce Janě Lervinové. Já bych chtěla ještě všem jednou poděkovat, kdo se na muzikálu podíleli, bylo to hodně, hodně práce a jsem ráda, jestli se vám to líbilo. A my jsme vám slibovali jedno překvapení a to právě teď přichází. Na webových stránkách jsme avizovali, že má náš muzikál několik nominací na Oscara. A právě dnes přišla pošta a přinesla 2 dopisy. Takže já bych poprosila naše chlapce, aby přinesli první dopis. Prosím, prohlédněte, že je skutečně z Hollywoodu, že americká filmová akademie se nespletla, základní škola Lenešice, všechno v pořádku, Hollywood. No a teď nezbývá, než dopis otevřít. Takže předávám co slovo, tam asi co bude. Tam asi bude. Jedeme, holky, jedeme, Hollywood, jedem, daj. O, taky tady, to, už se mu to nelíbí. Americká akademie filmového umění a věd si dovoluje předat Oscara za nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli Daniele Tektmajerové. Nebyl jen jeden, dopisy byly 2, takže prosím naše mažoretky o druhý dopis. A prosím pana zástupce, aby otevřel druhý dopis. Velká napětí. Kdo to asi bude?
Takže opět Americká akademie filmového umění a věd, opět Oscar a tentokrát za nejlepší režii a cenu získává Zdeňka Jelinská. Budeme losovat, jakmile usídíte svoje číslo, zvednete se, přijdete si pro cenu. Celkem nevíme, kolik je cen, asi 20, losujeme. Připravujeme losovací zařízení, použili jsme putovní pohár Mladý záchranář, který získali naše děti letošní rok. A z losovacího osudí přendáváme všechny lístečky. Žádný tam nezůstal. Ano, díváme se. Tak, Filip, sype. Míchá, nedívá se, tak pozor, chvilka napětí. A vypad, kde vypad? Aha, už letí, tak ten vyhrál asi, ukaž, že jo, vlastní, že jo. 143, 156, druhá předposlední cena, číslo 42, slečna už běží, výborně. A poslední cena, číslo, přečteme všichni. 158. Číslo 158. Jej, druhá, no tak to je. Takže, to byly všechny ceny, které jsme rozdali. Ještě jednou vám děkujeme za vás.